Veď, Roxy, na co? Jak si to přestaň kousat. Roxy, dost, ukožni se. Já už si mě mrňala. Přestaň, Roxy, no. Nekousej. Jo, ty jsi svině. Nemáš žádný hračky. Roxy, přestaň, ty provokuješ jako svin. Přestaň. Přestaň. Přestaň, Roxy. Roxynko, nekousej. Jo, ty kousíš druhé, ale. Přestaň. Roxy. Jo, nemáš nějakou hračku. Nemáš. To. Nemáš hračky. Nemáš mužíka. Nemáš. Jo, to si mě milá kousová. Nemáš hračky, Roxy. Nemáš hračky. Tady. Nemáš míček. Pojď. Máš míček. Daj to. Tato. Co, Roxy? Dáš mi pokoj. Já zdravím všechny lidi na streamu, vás tady je aktuálně 5, jo. Přestaň kousat. Máš tady míček, máš? No, ty jsou super, kde máš? A? To Roxy, budeš v pohodě. Roxy, no. Přestaň. Musím se udělat do klidu. Myslím, že vypadají moje ruce úplně pokousený. Přines mám míček, viď? Dej. Dej, dělej. Jo, ty jsi mi nebrňala kousala. Dej míček, dělej. Dělej. Máš míček na pamlsky, veď? Jo, máš míček na pamlsky? Roxíku. Co děláš to? Mami, co děláš? Dej míček, dělej, dej sem. Jo, když jsi mě kousala.